roce 2016 se juniorského maratonu zúčastnilo 274 škol, z čeho běželo 261 škola. A na dnešním krásném finále máme tady 30 týmů. Krásný tady běžet se všema těma lidma, krásný počasí, tak co víc si přát. V našem týmu je hodně běžců, který běhají orientační běh, takže to byly dobře natrénovaný a takže vlastně to bylo docela jednoduché se sem dostat. Se těším na svůj úsek a pak do finiše fandit kamarádům. No. Větší odměna pro naše juniory je vlastně výběh, start s seliďákami, který běží z koridoru A a potom samozřejmě předávání cen, kde dostanou pohár od AETA a potom, pokud budou mít štěstí, zájezd do Bruselu od Evropské komise.